Moje filmy jsou všechny imaginativní. Jo. Čili to znamená, že pracují právě s imaginací. K té imaginaci patří samozřejmě to tajemství, který je nositelem vlastně té imaginace. A ty filmy všechny moje jsou na té hraně té grotesky a toho hororu. A to je ta poloha, která mě nejvíc vyhovuje, kdy jdete po té hraně a občas spadnete do té grotesky, občas do toho hororu, protože neudržíte tu balanc. A to je přesně ta poloha, kterou bude mít i ten poslední film, který budu dělat. Jo. Co se týče hororu jakožto takového, tak musím říct, že i ten nejpokleslejší horor je mi milejší než takzvaný realistický film ze života. Prostě, protože tam i v tom nejpokleslejším hororu je kus té imaginace, se tam vždycky někde najde. Když to v tom filmu ze života prostě, ten předstírá samozřejmě, že je jenom ze života, protože není. Jo. To je všechno kamufláž. Ale prostě tam ta imaginace opravdu tam nenajde. Z toho důvodu, já prakticky nemám rád ani třeba to nejlepší, co v tom realistickém filmu vzniklo, to je, řekněme, italský neorealismus. Nemusím.